Dobrý večer, moje jméno je Jolanda a chci, abyste viděli, protože tady vidím velký špatný, hodně vysoko míříš, hodně vysoko. Dobře, zlato, dobře, ať ti žehná Bůh. Nespěte, ale vy teďka jste z toho, všeho se probouzíte. Tak opět jdeme dál. Opravdu vy se odstěhujete, protože tady vidím, pes je přítel člověka. Tady máte anděla, hodně míří vysoko. Proč to je tohleto na tomhletom světě? Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly? Jaj bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna. Neustále jste hodně truhlila a chci hodně jídla. Mám ráda plno masa a chci pořádný polívky. Tady to podle mýho nemá žádnou váhu. Protože máte černé myšlenky, schováváte se a ty finance všechno od vás vzal a bude nadále tady bere ty finance od vás a vy to potřebujete, protože to je ta spojitost mezi váma a náma. Vy dáte, ale dostanete je taky od někoho. Teď tady vám dávám ty karty, já vám žehnám, mějte se hezky.